Androš jak zmrt. Můžeš. Ty debile. Ty flaky. Ty pičo, to byla tlama jak zmrt. Vyndej to kolo. Ty flašky, kámo, všude. Dvě to přežili, dvě to ustáli. Ty pičo. Já je vyndám na další pokus. Jak se to přední kolo úplně zavodilo. Dobrý kotel, kámo. Letěl na držku, přímo na držku jsem letěl, kámo. Fakt kotel jako svině. Ale ty kovový šlapky jsou na to přísný. Čum. Plastový by byly lepší. Čum 2 petky, ty vole.